Vůně bahna, močůvky, výkalů od domácích zvířat a nejen toho. Každý, kdo alespoň v životě nějakou farmu navštívil, tak se s nimi setkal. Technologie sice ještě stále nejsou tak daleko, aby si mohl běžný hráč též přivonět, ale dostat se do kůže farmáře, který má své vlastní hospodářství, rozhodně lze. A pokud zrovna vy patříte do skupiny, která se o simulátory alespoň mírně zajímá, tak byste měli zbystřit. Z polí na vaše obrazovky právě přijíždí Farming Simulator 19. Jako první si pravděpodobně zapnete tutoriál. Ten vás provede třemi specializacemi, kterými se vaše farma může ubírat. Kromě klasické sklizně obilí je k dispozici chov hospodářských zvířat a dřevorubectví. Hned vám řeknu, že je úplně jedno, kterou z nich si vyberete. Nakonec budete dělat všechny tři. Zvířata potřebují krmivo a nejlepší způsob je sušit seno z vašich polí. A brát si hnojivo zdarma z chovu se vám též vždy vyplatí více, než si kupovat drahé chemikálie. Dřevorubectví je kapitola sama pro sebe, neboť se po premiéře v uplynulém díle dočkala nových strojů, ale největším plusem je, že můžete vykácet celou mapu a změnit ji tak k nepoznání. Tady se vyblbne snad každý. Dále bychom mohli mluvit o strojích. Vývojáři odvádí skvělou práci a každý ročník přivede alespoň jednu novou značku. Všechny jsou navíc plně licencované. Výběr je tedy obrovský. Kromě traktorů a kombajnů máte na výběr i bagry, kamiony a další. Po mapě navíc jezdí i vlak, který využijete spíše v multiplayeru, kde je třeba odvést plodiny jinému hráči na druhou stranu mapy. Pozor si musíte dávat na jakýkoliv stroj, který si kupujete. Na každý traktor se totiž hodí jiný přívěs. Na kombajn musíte mít radlici od stejného výrobce a tak dále. Některé vozy lze ale vylepšit, abyste na ně své příslušenství mohli připojit. Fyzika je taktéž obdivuhodná. Může se jednat o detaily, jako je skákání vašeho sedadla při jízdě, které reaguje i na povrch, kde se váš vůz nachází, ale taky o reakce plodin, pokud po nich přijíždíte bez úmyslu je sklidit. Můžete o ně totiž dokonce přijít. Alespoň je krásně vidět, kudy jste projeli. Stopy kol jsou dokonce i na cestě, zejména pokud svůj traktor nevyčistíte od bahna. A změn se dočkalo i uživatelské rozhraní. Na jednom místě máte tachometr, stav paliva a dokonce i vozu. Vše vidíte i v kabině, jenž má tyto ukazatele také. A postava, která v něm sedí, je sice stále naprosto bez emocí, ale už ji můžete alespoň změnit pohlaví nebo oblečení. Ve hře pro více hráčů se tak konečně nesetkáte s dalšími 10 postavami vypadajícími přesně jako vy. Přesto bude skočení do multiplayeru tvrdé. Jakmile se totiž připojíte, ostatní vás i hned zaúkolují. Připadáte si tak stejně jako zaměstnanci, které jste si v singleplayeru najmuli pro zasazení pšenice, tedy s tím rozdílem, že oni byli zaplaceni. Abych se dostal k mínusům, tak tím jsou rozhodně textury. Je vidět, že autoři použili nový grafický engine. Modely, pole a domy jsou krásné, ale naopak třeba textura vody zrovna nejhezčí není. Stejně je na tom i krajina v dálce. Je vidět, že vývojáři do detailu zpracovali mapu, ale na hory mimo herní plochu se zapomnělo. K minimapě mám také výtku, neboť se mi na ní těžko zvykalo. V porovnání s konkurenčními tituly se jedná o prvek, kde hra nejvíce pokulhává. I nedávno recenzovaný Real Farm měl lepší zobrazení mapy a pokud si vzpomenete na hodnocení, tak bylo opravdu špatné. Pokud hledáte titul, u něhož si odpočinete prací na poli, tak jste ho právě našli. Ovšem hardcore hráči by možná měli hledat jiné hry stejného žánru, tedy pokud pouze lpí na banalitách, které by casual hráč ignoroval. Například kvalita prodávané suroviny se zohledňuje jen u dřeva. Rozhodně by si něco podobného zasloužilo i obilí. Tyto maličkosti ale ve výsledku nic neznamenají. Jen je vidět, že Farming Simulator 19 je dělán pro větší masy, které se těmito věcmi vůbec nezabývají. Od redakce Indiana si hra odnáší pěkných 7 z 10. A teď už vzhůru na pole.